Nastává období hojnosti a úrody, kdy dozrávají plody ovocných stromů a keřů. Je to právě podzim, kdy vinaři přesouvají svou práci z viničních tratí do sklepů a chystají se zpracovat plody révy vinné. V době, kdy končí svou práci na vinicích, uzamykají je a zaráží horu. Zarážení hory značí konec prací na vinicích a zákaz vstupu do těchto prostor. Připomínání tohoto středověkého rituálu je dodnes součástí podzimního programu mnoha vinařských obcí. V Dolních Bojanovicích tuto vinařskou tradici spojili se zahráváním hodů, které zde budou oslavovat poslední víkend září. Dneska tady u nás máme zrážání hory spojené se zahráváním hodů v Bojanovicích. Tady tu akci pořádá pravidelně Chasa a Slovácký krůžek Dolní Bojanovice ve spolupráci s vinaři místními. Prastarý rituál zarážání hory má v Dolních Bojanovicích silné historické kořeny, ovšem během let byl různě inovován. Nyní má podobu divadelní scénky, kterou letos doprovázela také cimbálová muzika Stupava. Ten samotný akt spočívá v tom, že to zarazení hory spočívalo v tom, jako zarazení vinohradu, kdy nastupovali vlastně hlídači, hotaři, a od toho zarazení hory nesměl vlastně do těch vinohradů nikdo vstoupit. V tom spočívá ten akt toho zaražení hory. To zaražení hory symbolizuje Majka, na které je kytica kvíťa, spolního kvíťa, která se posvětí v kostele nebo při samotném tém obřadu, a je tam sklenka vína z loňské úrody, což vlastně symbolizuje tu plodnost, tu úrodu loňskou, a to kvítí vlastně symbolizuje tu přírodu. Dřív ti vinaři to zarážali vlastně za dědinu v těch vinařských traťách. Jo, přímo v těch vinařských traťách, v kterých to bylo, tak se to střídalo rok po roku, a tak tam oni to zarážali. To znamená, oni se sešli třeba v kostele dopoledne na mši a šli chlapi sami do vinohradu a tam vlastně zarazili horu, a od té doby už nastalo hlídání a tak dále, jak proti špačkom, tak proti zlodějům. Poté, co hotaři, tedy strážci vinohradu, třikrát horu zarazí, zarazí také vinaři k hoře jeden kolík za každou vinařskou oblast Dolních Bojanovic. Součástí rituálu je také modlitba za zemřelé. A pro žízeň nebo zachcení, tak jak to při takových bývá, prosnu žádosti víru, temu aj takovej sa povoluje, aby do vinohradu vešli a na hotaře třikrát zavolali. Ten scénář, který jsme viděli dnes, ten je starý, nebo zhruba tak 20-25 roků, předtím to bylo trošičku jinak poskládané. Tady jsme na ten trošku zapracovali, objeli jsme okolní dědiny, které to pořádají, a sestavili jsme nějaký takový scénář, který tam tak vyhovuje tady na tu obec nebo na tu našu slavnost, která se koná teda pod Bůdama, a posledních pár roků je to spojené se zahráváním hodů. V minulých letech se nevždy zarážání hory odehrávalo společně se zahráváním hodů. O důvodech, proč se tyto dvě podzimní slavnosti spojily, a o vizi do budoucna jsme si popovídali s místostarostou Dolních Bojanovic. Teď už několik let to pořádáme společně, příští rok teda je taková myšlenka, že by se to udělalo zvlášť, jak to bylo dřív, ale teď už několik let je to takto a je to asi výhodnější vzhledem k té účasti, protože jsou v jeden víkend třeba dvě akce, tak to nebývá až tak navštívené. Příjemné odpoledne v areálu pod Bůdama již několik let organizuje místní Chasa ve spolupráci se Slováckým krůžkem a vinařským spolkem. Vinařský spolek Bojanovicích se soustředí hlavně na osvětu a propagaci vín. Jo? To znamená, osvěta je v tém, že děláme různé přednášky, besedy samodegustační, besedy s vinařama, různé školení, zájezdy a tak podobně. A ta propagace je v tém, že se zúčastníme různých výstav v okolních dědinách, nebo třeba máme výstavu i tady u nás. Tady máme stánek, ten stánek máme vlastně poprvní, protože v letošním roku bojanovští vinaři uspěli hodně na okolních výstavách, to znamená, byli buď vítězové odrůd, nebo šampioni. Tak jsme se rozhodli, že je to škoda, aby to zostalo v nějaké uzavřeném tento, protože když si to řekneme otevřeně, tak takový rok se nemusí opakovat. Tam je asi 15 vinařů, což znamená, to je dost veliké číslo na to, že nevím, v které dědině to tak letos bylo. Někdy vyskočí, ale
tak jsme se dohodli tak, že prostě ty vína budeme, poprosili jsme těch vinařů a prezentujeme jich jako ty vína, které uspěly, tak se tady prezentují. Místní kasa se postarala o to, aby se široká veřejnost dozvěděla, že se blíží svatováclavské hody. Zahrávání hodů doprovodila dechová hudba Šohajka, jejíž členové vystupují již od roku 1982 v podlužáckých krojích. Program první neděle v září byl tak zajímavý jak pro dospělé, kteří si připomenuli folklorní tradice, tak pro děti, jež se vyřádili na dobrodružných atrakcích. Tak účast letos si myslím, že je hojnější, než bývala v předchozích letech, protože přece jenom s tím, jak to léty, ta akce už bývá zažitější, tak ti lidi na to víc slyší. A letos se nám podařilo i ty vinaře do toho víc zapojit než třeba předchozí roky, tak si myslím, že ta akce je navštívenější určitě než předchozí roky, to tak asi nebylo.